Matýsku, kde je paneček? Musíš dopředu jít, ne dozadu. Božátko. Pojď sem, Matýsku. No pojď ke mně, mizíčko. On couvá. Pojď dopředu. Pojď tady ke mně. Pojď. Tak. Ty jdeš z hospody, ne? Pojď sem, kuřátko moje, Matýsku. Bubinku. Kuřátečko, ty máš botečky. No toto. Pojď sem. Co to je? Pojď sem. Maty. Jisté ale je, že případy, kdy řadoví politici zneužili svého postavení, se v posledních letech... Matýsku, pojď ke mně. Pojď ke mně, pojď, nauč se v tom. Necouvat, popředu, pojď ke mně. Pojď ke mně. Matýsku. Tak a pojď ke mně, pojď. No ježiš, ty jsi šikovný. Ty jsi